Srky, gratulace, výhra 4-1 nad Laskem Linz, tvoje hodnocení zápasu. Díky moc. Tak musím říct, že byl to těžký zápas a těžký soupeř, ale myslím si, že jsme se připravili na něj výborně a že jsme super zvládli ten zápas. Byli jsme hodně produktivní. Lask do té doby v soutěži inkasoval pouze jednu branku. My jsme jim střelili 4 góly, další šance byly, takže z ofenzivní fázi to šlo. Jo, bylo to výborně a myslím si, že jsme udělali dobrou přípravu na něj. Měli jsme tam 2-3 dny videa, koukali jsme a chtěli jsme využít tu sorovou rychlost a myslím, že se to dneska podařilo. Souhlasí, že jediná taková těžší část zápasu byla potom její snížení na 1-2, kdy tam měli další závary a vypadalo to, že se dostali do... Jo, myslím si, že nějakých 10-15 minut to od nás jako nebylo dobře, ten gol, kdy jsme dostali, ale myslím si, že jsme potom jako ukázali charakter a hned jsme jako potom dali góla a potom všechno šlo, jak to má. No, ty góly mezi 83. a 85. minutou extrémně důležitý, souhlasíš? Myslím si, že jo, jako vzládli jsme ten zápas 4-1, ale myslím, že není konec, máme ještě jeden zápas tam, musíme to dát do hlavy a hrát tam jako že 0-0. Byl to trošku velký nigerijský večer, 2 góly, Jirasor, 1 gól, Oli, tak co jsi říkal na výkon hlavně Jirisora, který stejně jako proti Fenerbahče zase dal 2 góly? Jo, zahrál skvělý zápas a ještě tam měl nějaký šanci, který nevyužil, ale je důležité, že se tam dostal a že vystřelil góly. Pro nás je důležitý a myslím si, že jsme dneska vyhrali všichni jako tým.